Mně je 17 a kolik je tobě, vole? Já doufám, že budeš mi nejlepší den, že do prdě. Když bude popík, jak jsi měl tebe. Ty máš nějaký earnings? Milion dolarů to už bude. Kámo, nazdar. Můj hejter mě vyzval na 1v1 ve Fortnite. Ano, prostě týpek jménem David23 mi napsal na Instagram, že jsem nejhorší youtuber na světě a že mě strašně moc porazí ve Fortniteu. Tak já jsem si řekl, že mu tu možnost dám, že mu dám šanci na to mě porazit. Pokud ale neznáte Davida23, je to týpek, který už hrál Dua s Bubou na videu. Já jsem vydal diss track, protože nemám rád youtubery. Ničil svůj setup na TikToku a udělal diss track na youtubery. Youtubeři točí jenom pro prachy. Za mě to je jakoby docela zajímavý člověk. Já jsem si ho teda pozval na Discord, zahrál jsem s ním pár 1v1 a vy v tomhle tom videu uvidíte, jak to dopadlo. Každopádně budu strašně moc rád, pokud si před každým nákupem v Epic Games nebo ve Fortnite item shopu zkontrolujete, že tam máte něčí kód Support the Creator. Můj je DodoEU, takže pokud chcete podpořit mě, šoupněte si tam před každým nákupem kód DodoEU, vždycky z toho shop zkontrolujte. Fakt před každým nákupem si zkontrolujte, jestli tam máte kód vašeho oblíbeného tvůrce, můj je DodoEU. Já to nebudu dál obkecávat, dejte like, odběr a jdeme hrát s Davidem. Zdár, slyšíš mě? Jo, čau ty kou, to co tady umí hrát. Hele, zase slušně, pindio, jo? Ty nebudeš moc slušně, ještě rozbiju v 1v1. Tak uvidíme, hele, dej mi lídra a tam dám mapu. Tady ho máš a nebreč, jo? Proč jsi tak toxic, kámo, však jsem ti nic neudělal. Protože jsi kokot. Co? Jo, aha, no, tak to jo. Já nechápu, proč tenhle týpek je už teďkon toxic, když jsem mu vůbec nic neudělal v životě. Prostě mi nadával na Instagramu, tak já jsem si řekl, že jo, můžu natočit 1v1 zítrem, víš co? A ten týpek má asi voice changer nebo co? A prostě jenom zprostej, takže jako nevím, že jo, co si mám o tom myslet. Co děláš, kámo? Zabijím tě, ty kido, dostaneš 1-0. Věc je to tam. Tak jdeš, 1v1? Hej, Davide, jsi tu? Halo? Halo? Takhle hráš, ty sráko. Hej, co děláš? Nebreč mě, jenom jsem tam. Hej Dave, pojď mu ukázat, jak edituješ. Líp, jak ty edituju, koukej a uč se. Je, tak kouká. Jo, prej líp jak já, tak to dobrý. Zapomněl jsem tam dát stěny. A jo no. Wow, wow. Ty kokos, ty jsi mega dobrý. Tak určitě. Hej, to ukáž mi nějaký triple edity třeba, nebo double edity. Ká? Hodně dobrý. Hej, skvěle, napište do komentáře, jestli si myslíte, že ten týpek je dobrý. Ne. Tě rozbiju. Tak pojď, kámo, tak pojď, Dave, tak pojď. Tak já jsem zvědavý. Fakt mě zajímá, jak ten týpek bude hrát, ale neumí ani triple edity, takže nebude moc dobrý. Každopádně já ho budu nechávat, jo. Takže budu jakoby stavět pomalej, budu mít horší aim a tak, znáte to, víte co? Říkáš, skvěle, jestli mě vůbec zabije, když se nebudu snažit. Nice. Pojď, kámo, dodělej mi ještě jeden hit, vydej. Pojď, Dave, konečně. Jak si myslí? Ty kokos, Davide, hraješ fakt dobře, ty jo. Za to ty hraješ jak strat. Hej, už já teď, když tak schválně furt nechávám, jo. Tohle kolo taky nechám. Jo, ať si užije, protože mě zajímá, jak bude pak reagovat, když prostě budu hrát dobře, že jo, budu ho zabít. Kámo, zase se tě zničil, ty jsi šupenup. Kámo, tak ten Dave má docela zajímavý reakce a je to docela zajímavý člověk, jakoby. Hej, Dave, kolik ti vůbec je? Mně je 17, a kolik je tobě, vole? A, okej. Okay. No, mně je 18, jakoby. No to, že ti 18 a hraješ špatně. A jak dlouho už hraješ Fortnite? No, kámo, Fortnite hraju už asi 12 let. Hnedka, jak vyšel, jsem to zaplamastil. A, hodně zajímavý, kámo. Já jsem ve škole nejlepší ze všech. A do jaký chodíš třídy? No, už chodím na vysokou, do třetí B, chodím tam na Fortnite kroužek a jsem tam ze všech nejlepší, protože jsem si už Fortnite mi viděl, kámo. Počkej, co, ty máš nějaký earnings? Jo, mám asi milion dolarů, to už bude, no. Tak to jo, kámo. Ty víš, že tolik earnings tady jakoby asi nikdo v Česku nemá? Lidi se tiž myslí, že jsem ze Spojených států, víš? Joši, ten týpek, nevím, je docela cringe, jak se vymýšlí. Ale to zatím nejzajímavější hejter, proti kterýmu jsem 1v1 hrál, jakoby. Takže to možná vydám. To čumíš, co? Wow. Za 200, ty koko. Já jsem lepší jak ty. Dave, ty jsi úplně magor. Jsem lepší jak ty. Tak Joši, teď on se budu snažit. Tak snad Davea zničím, ty kokos. Boom. Wow. Šitón! Kámo, jsi šlokery, no. Vám, poprý se zabil. Tak koukáš to, Dave, teď tě zabiju znova, sleduj. Tak pojď, ty kokos. Snad mě omylem nezabije, Dave, teďkon. Umit, jak jsem dostal. Nice. Ty, Dave, kde se schováváš? Nice, tady máš. Drž bůh, hraj, ty kokos. To nic moc, Dave, ty, čekal jsem, že teda budeš rád líp. Komu se jedině zabiju, kámo, buď sticha už.
Dejme ty, já jsem myslel teda, že budeš rád líp, kámo. Komu dvakrát si mě poprý zabil, tak si to hned vyvěs na nástěnku. Jo, kámo, vyvěsím si to na nástěnku. Ale teďkon tě ještě jednou zabiju. Nezabiješ, jsi jen makr. Tak pojď, pindio. Dělej podkopu, viď. Kámo, podkopává jenom Elka. No jasně, dejme. Co budeš dělat, když je pikexnu? Nic, protože mě nepikexneš. Já tebe. Okej. Tak jak kámo, jdu tě pikexnout, tak pojď. Ne, nepikexneš. Kde seš? Ne, nepikexneš, kámo. Na. Hej, co děláš? Nepodváděj. Nedávej furt Elko, ty si. Chceš jít ještě, jo? Jo. Tak jo, tak já tě jdu ještě jednou porazit, no. Rozhodující, jo? Jo, kdo teď vyhrá, tak vyhrál, ty Tak jo, kámo, kdo vyhraje, tak vyhrál. Definitivně, tak pojď. Já jsem tě nechával, teď tě rozbiju. No, tak pojď, pindě, viď. Máš málo, co? Okay. Chtěl bych tě znát pikexnul, dejve. Drž hubu nebo pikexnul na tebe. David 23 fn. Gangster místní. Máš docela málo. Bum. Bum. Pojď boxfight, tohle nejvo skillu. Pojď boxfight, ty vole. Hej Dave, mám nápad. Dáme ty boxfighty. Vyhraje ten, kdo první bude mít 3 viny. A když tě porazím já, tak uděláš songu o mně, pozitivní nějakou. A když porazíš ty mě, tak ti koupím 12 000 V-Bucksu, bereš? Jo, dostaneš 3-0. Kámo, what the fuck, co to je za boxfighty, to jsem v životě nehrál teda. Kámo, mají boxfighty. Tak snad budou fungovat, ty koko. Jo, fungují, tě rozbiju. Těšíš se na song, co budeš muset dělat o mně? Nebudu dělat, tě porazím. Tak pojď, první kolo. Podle mě tě porazím 3-0, upřímně. Ne, já tebe porazím 3-0. Boom. OK. Boom. Už máš lau, co, pindě? Na 0. Tohle bude rychlovka, Dave, tohle bude rychlovka. Jo, kámo, jsi laker, jenom první kolo se teď porazil, teď jste je porazím já. Jo, jo, jsem laker, kámo, jsem strašný laker. No to teda seš, kámo. Jako čekal jsem, že budeš hrát líp, kámo, když mě takhle hrotíš. Nebo jako podle toho, co jsi mi psal na Instagramu, jak jsem čekal, že budeš hrát teda líp, no. Hraju líp jak ty. Užívej, laser, oh, okay. Dobrý hit, musím pochválit Dave, ale teďkon, umřeš. Sprayuji. Let's go 2-0, kámo, názor. Sprayuješ, vole. Fuk, jdi do prdele už, vole. Koko. No, no, 2-0, Dave. Ještě jednou tě teď porazím a už jsem vyhrál. Nevím, no, mě už to jedno, kámo, jsi prostě laker. Pravděpodobně poslední 1v1. Když je teda porazím, ale myslím si, že bych tě měl porazit. Držbu. Bum. Těch pikexů, pojď sem, pindio. No, nazdár. Kámo, nazdar. GG, jsi fakt trajer, kámo. GG. No, hej, Dave, kde vydáš teda ten song? Jo, kámo, já mám song, protože jsem David on the beat. Tak já se na ně budu těšit, kámo. A na YouTube ho dáš? Jo, na můj kanál. No nic, hele, měj se a užívej den, kámo. Dostal jsem docela vyklepánu, takzvaně. Já doufám, že budeš mi nejhorší den, jdi do prde. Hoši, jsem zvědavý na ten song od Davea, na mě. Já na ně bohužel se už nestíhám podívat, protože tohle video už chci vydat co nejdřív, že jo. Link na ten song od Davea budete mít dole v popisku, jak se na ně můžete podívat, já už si na ně nestihnu zareagovat. Pokud se video dokoukal, až sem, napiš dolů do komentáře slovo David23 a já nějakým random lidem dám srdíčko na komentář. Zároveň si poděkovat všem najťákům a mega najťákům. Už je to tričko tady, sice to triko není tak dobrý, jo, ale jsou tady všechny vaše jména, co máte mega najťáka, hoši. Dával jsem si to už na triko všechny mega najťáky, vy jste tady, hoši. A tak no, díky moc všem a mějte se, hoši. Čus, krásný zbytek dne.